Video, no, sono al video, guarda, ci la telecamera, ma però, foto. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum, přestup na linku A.
vstupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Přestup na linku B. Thank you.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Namaste.